Takže dobré odpoledne, dámy a pánové, omlouvám se v publiku, že teda tady budou hovořící záda, lépe to asi zorganizovat nepůjde. Děkuji moc krát za pozvání a já se ve svém příspěvku, který se budu snažit držet co nejkratší, budu věnovat ne, respektive téma je to také kontroverzní, ale ne to, co se tady řeší prakticky od rána, nikoliv exkluzivním právům, nikoliv jejich vymáhání existujícím právům, ale omezení, výjimkám a omezení těchto práv. Podívám se zejména prakticky na jedno z nich, a to, které tady ani nebylo zatím zmíněno, a to je vytěžování textů a dat. Obecně k těm výjimkám a omezením je to věc, která bývá považována za víceméně nutné zlo, ale i samotná směrnice, a to jak ta informační, tak i ta nová navrhovaná ve všech jejich verzích, zmiňuje, že se jedná o nástroj pro dosažení spravedlivé, respektive té přiměřené rovnováhy mezi zájmy a právě autorů a nositelů práv a případně uživatelů. Slovo konzument tam teda nezaznívá, jak tady bylo na začátku tohoto semináře řečeno panem profesorem. Každopádně, co je problém, tak ty výjimky a omezení, jak jsem říkal, jsou brány jako nutné zlo a bývají interpretovány, a to jak národními soudy, tak Soudním dvorem Evropské unie, i restriktivně. Říká se, že prostě máme tady deklarovanou jednoduchou rovnici, čím víc autorského práva, tím víc kreativity. A výjimky a omezení jsou výjimkou z pravidla, nutno tedy restriktivně interpretovat. Každopádně pokud se na tu problematiku autorského práva podíváme tím, jaký má být účel, a pokud se zaměříme na to, že bychom se na to mohli podívat i tím utilitaristickým pohledem, to znamená, že autorské právo tady máme i kvůli tomu, aby byla podporována tvorba, tak ty výjimky a omezení vlastně mohou být chápány i jako nástroj pro podporu kreativity, a to si začíná postupně uvědomovat, a uvědomoval si to zejména v rozhodnutí FAPL a i v rozhodnutí DECMIN týkající se parodické výjimky, že u té interpretace nemůžeme zůstávat jen na tom jednoduchém omezování, ale musíme se dívat na to i, jaký je vlastně účel té výjimky jako takový. A to je věc, která by se měla nést při nějakým způsobem debatě o smyslu a o účelu těchto výjimek. Když se podíváme na to, co je v té směrnici navrhováno za omezení a výjimky a jaké jsou ty společné opatření těm výjimkám, jenom takový rychlý přehled, bylo tady zmiňováno, co je omezováno pro jaký účel, vytěžování textů a dat, užívání díla a při předmětu ochrany při digitálních a přeshraničních výukových činnostech a zachovávání kulturního dědictví. Nebudu se soustředit na tu čtyřku, protože na to tady bude speciální příspěvek, ani na tu pětku. Každopádně ta čtyřka třeba jako taková, když se tím zamyslíme v kontextu českého právního řádu, tak moc nedává smysl, protože současná výjimka pro výukové účely už pokrývá i digitální užití, ale samozřejmě ten smysl a účel těch výjimek a jejich stanovení v té směrnici je, protože, jak právníci z nás tady vědí, informační směrnice nabízí pouze možnost implementovat nějaké výjimky, je tam fakultativní ten výčet těch výjimek. Komise řekla, bylo by vhodné minimálně v těchto třech oblastech zajistit skutečnou harmonizaci, tedy aby ta výjimka byla implementována a zejména pak i interpretována jednotně na celém tom digitálním vnitřním trhu. Co jim je tedy společné, že jsou mandatorní, to znamená, že státy se s tím nějakým způsobem vypořádat musí a tím pádem tedy to i poměrně limituje možnost té, až to teda nějaké způsoby bude existovat ten finální text, tak to poměrně docela intenzivně limituje, jakým způsobem my si tady budeme moci v národním právním řádu určovat, jakým způsobem to bude implementováno. Každopádně, co těm všem výjimkám je společné, v článku 6 navrhovaném té směrnice, tak je to, že všechny ty výjimky jsou pod kuratelou třístupňového testu, což je oblíbená kratochvíle zejména všech akademiků. Je to vlastně takové omezení, protože v Evropě nemáme otevřený katalog výjimek a nemáme ani tu otevřenou výjimku typu Fair Use jako v
Spojených státech amerických. My zde máme formálně stanovené výjimky z autorského práva a následně nad tím ještě máme ten materiální test, třístupňový test, který stanovuje, že výjimky mohou být aplikovány pouze, pokud je to stanoveno v konkrétním případě v zákoně, pokud to není v rozporu s běžným způsobem užitím díla a nejsou tím nepřiměřeně dotčeny oprávněné zájmy těch autorů, respektive nositelů práv. Co to znamená? V podstatě zde máme jednak poměrně úzce to vymezené, to znamená, že kdyby se měli jenom ten seznam úzký, tak máme aspoň právní jistotu, ale ten třístupňový test nám v současné době do toho, a až by mohl implementovat flexibilitu, tak jenom implementuje poměrně právní nejistotu, protože zejména prostí uživatelé, neprávníci se spolehají na to, že v zákoně je napsané ano, můžu citovat za nějakých podmínek, ale už nejsou schopni dočíst, že tam je i ten třístupňový test. No a tento problém se nějakým způsobem perpetuje i v té směrnici. A co je ještě další problém, tedy z mého hlediska, je, že ta směrnice neadresuje to, co bývá kritizováno a je kritizováno vlastně v podstatě od přijetí té informační směrnice, že omezení a výjimky jsou preferovány jejich technické nějakým způsobem řešení, ten private ordering. To znamená, že vlastně pokud autor, nositel práv implementuje na to dílo nějaké technické prostředky ochrany práv, tak v téhleté chvíli vlastně neexistuje způsob, jak by se mohl prosadit ten uživatel prostě a jednoduše proti tomu technickému řešení. Takže autorské právo sice říká, ano, můžeš citovat, dá se užít pro úřední účely, ale pokud je tam prostě ta technologie, ten kód, tak ten vám to neumožní. Preferuje se tady dobrovolné dohody mezi nositeli a uživateli, což se přiznám, že nevím, že by něco takového existovalo, anebo vhodná opatření ze strany členských států. Tak v České republice žádné takové vhodné opatření fakticky neexistuje. Každopádně, pokud se zaměříme už na tu konkrétní výjimku, která zase musíte tohleto celé číst v tom kontextu, že je omezená těmi technickými prostředky ochrany práv, to znamená, dá se nějakým způsobem technicky ovládnout, a zároveň je ještě pod tou kuratelou toho třístupňového testu, takže všechno to, co tady budu říkat, tak musí být čteno v tom kontextu, že i kdyby to ty výzkumné instituce splnily, tak pořád se musí zamyslet nad tím, jestli to náhodou není v rozporu s běžným způsobem užití díla. Každopádně proč vytěžování textu a dat? Ono to vypadá jako taková akademická úchylka, jak tam samotná ten data mining je definovaný přímo v té směrnici, jak to by chápáno, což samozřejmě ze strany těch techniků, kteří to dělají, také bývá kritizováno, ale abychom věděli, o čem se bavíme, tak přímá citace zní, že se jedná o jakoukoliv automatizovanou techniku analýzy, jejíž cílem je analyzovat text a data v digitální podobě za účelem získání informací, jako jsou vzory, tendence a soustažnosti. A to zní poněkud abstraktně, ale prakticky to znamená vlastně dobývání, dolování znalostí z poměrně netriviálního množství dat. Proč je to důležité? Je to důležité z jednoho prostého důvodu a to si uvědomuje i Evropská komise, to je umělá inteligence, protože umělá inteligence se právě tímto způsobem učí a nějakým způsobem z těch té hordy těch dat je schopná si vydolovat to, co se naučit má. No a na jedné straně komise tvrdí, že potřebujeme tady být konkurenceschopní, potřebujeme se stát lídrem v oblasti té umělé inteligence a využít všechny ty možnosti, která nám nabízí, ale na druhé straně ta výjimka, jak se o tom budeme bavit, je poměrně restriktivní. Na rozdíl třeba od výjimek, které zavádí, respektive zavodlo už Japonsko, anebo toho polootevřeného, respektive otevřeného fair use, který je v Spojených státech amerických, kde se můžou právě ti data mineři spolehnout na tu doktrinu, protože už to bylo potvrzeno i v tom slavném sporu Google Books. Každopádně, co to znamená? Předpokladem toho data miningu je totiž to, že se pořídí rozmnožení na těch dat, které se dají minovat. Technicky sice možná existují nějaké způsoby, kdy se by dalo ty data v reálném okamžiku minovat, kdyby se dalo uvažovat o té dočasné technické rozmnoženině. Každopádně každý výzkumník v tomto oboru vám řekne, že on prostě si to musí stáhnout a musí si nad tím nechat prohnat ten svůj algoritmus a musí to nějakým způsobem zpracovat u sebe v rámci toho počítačového programu. K tomu je právě určena tato výjimka, trvalá, která umožňuje trvalou rozmnoženinu z těch
předmětu ochrany. Je to i výjimka z vytěžování databází podle databázové směrnice a i z toho obávaného článku 11. Co je poměrně kritizováno, je, že zde nemáme datovou, respektive data miningovou výjimku obecně pro kohokoliv, ale pouze pro výzkumné instituce, respektive vzdělávací instituce a pouze účelově omezenou pro vědecký výzkum a jenom pouze na daty, ke kterým je zákonný přístup. Co to znamená? Vzniká nám tady nějakým způsobem vrstva poměrně takových vyloučených data miningových těžařů, kteří nebudou touto výjimkou pokrytí. Může se jednat o samostatné žurnalisty, může se jednat o nezávislé vědce, a může se jednat o startupy a všechny tyhle subjekty nebudou moci profitovat z této výjimky, protože to je úzce zaměřeno pouze na ty výzkumné instituce. Nad to tady musí být ten zákonný přístup, to znamená, není to tady tak, můžeme si dělat cokoliv, kdekoliv si vezmu, a že bych měl nějaký nárok na to. Prakticky to znamená, pokud výzkumná instituce má třeba zaplacený přístup do databáze odborných článků, měla by na základě této výjimky mít možnost je i data minovat. Kritici tady dávají na stůl ten problém, že prostě, OK, tak když tady máme zákonný přístup, tak by se mohlo jednat o to, že prostě ten vydavatel řekne, promiňte, my vám to neposkytneme, anebo byť ta výjimka jako taková je bezúplatná, takže si budou prostě a jednoduše ty náklady na to potenciální datamajnování si budou účtovat do těch nákladů na ten přístup k té databázi. Co je další věc, kde je problém, tak ta směrnice zmiňuje, že nositelé práv mohou nainstalovat opatření k zajištění bezpečnosti a integrity sítě a databází. Co to znamená, je to třeba filtrace podle IP adresy, anebo možnost jako například omezit počet, kolikrát za vteřinu si do té databáze můžu šáhnout a kolikrát ji můžu vytěžit. Podíváte se pak na ty kritické články a zjistíte, že třeba když se dělá nějaký rozsáhlejší výzkum, tak jenom dostat ty samotná data z té databáze, pokud jsou takhle omezeny nějakým tím opatřením, tak by teoreticky mohlo znamenat jakoby řády let, než já se dostanu k tomu, co vlastně budu chtít dále zpracovávat. Další problém tady, a tady se nám nějakým způsobem do toho začínají míchat principy otevřené vědy, potažmo vůbec obecně principy otevřené vědy. Pokud já jakožto výzkumník chci někde prezentovat nějaký článek a vycházím z nějakých dat, tak tak já samozřejmě musím být schopen dát ty data k dispozici, aby někdo mohl po mně ten výzkum zopakovat a říct, ano, tady jsem došel, ale k úplným nesmyslům. Tak, jak jsme se o tom tady bavili, tak třeba typicky zaznívá tady spoustu studií. A když bych řekl, OK, tak já tu studii chci přeměřit, čemu se vlastně došli, roste nám tady piráctví, neroste nám tady piráctví, tak potřebuji mít přístup k těm datům, z kterých oni ty závěry vyvozovali. No ale pokud ty data jsou jako taková v nějaké databázi, která je krytá zvláštním právem pořizovatele, anebo se jedná o články, které jsou chráněny autorským právem logicky, tak k ním se nedostanete, protože byste je museli zveřejňovat, respektive zpřístupňovat tomu konkrétnímu uživateli. Na to pamatuje ta kompromisní verze té směrnice, která tam do toho článku 3 zavádí novinku, ten systém uchovávání těch původních dat, z kterých se data minovalo, a limituje tu dobu jenom pro realizaci toho účelu. A prakticky podle mě to ale znamená, že to stejně bude muset být minimálně po celou tu dobu, co ten projekt běží, nebo respektive co ta publikace je někde dostupná, ta, která vychází z těch dat, protože jinak tady není možnost ty data ověřit. A co je poměrně zajímavé, tak na rozdíl od jiných výjimek, třeba citační, není zde dána povinnost identifikovat ty zdrojová data, z kterých se vycházelo, alespoň v té míře, že by to bylo omezeno tak, dokud je to možné. To znamená, že pokud bych já měl třeba 7 000 článků, z kterých jsem dovodil nějaký závěr, tak by bylo poměrně technicky jednoduché tam dát prostě seznam bibliografie, ano, minovali jsme tyto články, pokud si je chcete taky minovat, tak si k ním přistupte a přistupte si k ním například na základě výjimky pro vědecký výzkum nebo výjimky pro rozmnožení pro osobní potřebu. V tom novém kompromisním návrhu se objevuje fakultativní výjimka, která není jenom pro vědecký výzkum, má i možnost toho komerčního charakteru, ale co je problematické, tak ta výjimka fakultativní v podstatě může být velice jednoduše odkontrahována, respektive ten nositel těch práv k těm
potenciálně minovaným datům má možnost prostě a jednoduše zakázat, moje data se minovat nebudou. Na rozdíl od té výjimky, která od té standardní v článku 3, která se takovýmto způsobem vyloučit nedá. To je samozřejmě možné i těmi technickými prostředky. Pokud se ale vlastně zamyslíme teďka, a už se příspěvek blíží ke konci, pokud se nad tím zamyslíme v nějakým způsobem v širším tom kontextu, tak kriticky je potřeba se nějakým způsobem vyjádřit k tomu, že ta výjimka v podstatě ani jako taková není vůbec potřebná, protože ty rozmnožení, které se tady dělají, tak se nedělají za tím účelem, aby to dílo bylo užito, ve smyslu, aby bylo konzumováno, ale dělají se jenom proto, aby se z těch děl dostaly ty myšlenky, respektive ta data a ty informace, na kterých je to založeno. Když se zase jsme tady u těch jednotlivých jednoduchých analogií, tak text a data mining jako takový v podstatě znamená pouze čtení prostroje. Jo, takže tam vlastně srovnání je v takovým, že já, když konzumuju knihu a dělám si z toho výpisky a pak si to tady vytvářím tuhle tu prezentaci a něco takového, tak tím, že k tomu dílu přistoupím, tak nezasahuju do žádného exkluzivního práva. Ten problém tady ale je, že tady musí proběhnout ta rozmnožina, protože stroje jako takové zatím ještě neumí přistupovat k těm datům, respektive dílům, z kterých se minují ty znalosti, když bych to řekl hezky česky, on the fly, to znamená jakoby jenom v té jednoduché dočasné technické rozmnožení. Tahle ta debata tady probíhala stejně i k článku 5 odstavci 1 informační směrnice, kdy se vlastně říkalo, hele, tak ale dočasná technická rozmnožení, to vlastně vůbec nebudeme brát jako výjimku a omezení autorského práva, ale budeme to brát prostě jakoby limit toho práva na rozmnožování. To znamená, že ve chvíli, kdy já si tady pořizuju nějaké dočasné technické rozmnožení, v případě třeba kešování, tak to vůbec nebudeme brát za zásah do práva na rozmnožování, z kterého by bylo nutno konstruovat výjimku. Každopádně tímto způsobem se to teda nepojalo a ta směrnice jako taková, kdybych to měl shrnout, tak co se týče té oblasti výjimek a omezení, tak jsou tam ty základní pozitivní tendence, aspoň tady je snaha na tom, že komise ví, ano, toto potřebujeme nějakým způsobem řešit. Co je ale problematické, že tady je pořád preference privatizace těch výjimek a omezení pomocí těch technických prostředků ochrany práv, známá je občas i zkrátka DRM. Problematika je taky tím způsobená tou aplikací toho třístupňového testu, který nám pořád tady visí jako omezení k té výjimce data miningové určitě pozitivně hodnotit, že aspoň existuje, aspoň bude jasné, že něco takového se dělat dá. Problém je ale, že to je poměrně nenaplněný potenciál a Lucy Gibol s Marko Kaspersem navrhli, že by bylo lepší jít úplně jinou cestou a nějakým způsobem se zaměřit na to, že by se ta data miningová výjimka konstruovala stejně jako v případě počítačových programů, kdy máte v článku 5 odstavce 3 směrnice o ochraně počítačových programů stanoveno, že vlastně oprávněný uživatel může studovat a užít ten počítačový program k tomu, aby zjistil, na jakých principech je to založeno. Takže kdyby se vlastně by jelo tímhletím způsobem, tak by se vyřešily ty problémy, jestli je to pro výzkumný účel, nebo pro co to vlastně ten problém s tím beneficientem té výjimky, nekomerční způsob toho užití. Bylo by to prostě a jednoduše řešeno tak, že pokud já mám přístup k něčemu, tak to můžu prostě a jednoduše data minovat. A to je asi tak ve zkratce všechno, co jsem k tomu chtěl říct a budu moc rád za jakékoliv dotazy a děkuji vám za pozornost.